Jak ukazují následující záběry, zima se neúprosně blíží. Lyžaři sjezdaři si dali dostaveníčko v rakouském Zoldenu, tam se jel Gletscher Cup, závod v paralelním slalomu. Za krásného slunečného počasí v idylických podmínkách a na čerstvém sněhu vyhrál olympijský vítěz ve sjezdu Švýcar Pirmin Zurbriggen, druhý byl Rakušan Kstrein a třetí Ital Akolla.